Videa a dneska tu máme Dabujem Pata a Mata 2. Hej. A ak na tomto videu dáme aspoň že ja viem 100 lajkov, tak asi vyjde aj viacej videí do tohoto týždňa, lebo prepáčte, že som nevydala tak často videá, ale to kvôli tomu, že mne sa reálne, ja neviem čo, ale že mne sa nedalo zrazu natáčať, tak ja iba, vieš čo, dobre, budem natáčať. Som povedal, hej. A potom, máme sa sám zapínal počítač. Čo je s ním? Ja som zabudol, že tu mám Madagaskar. Čo to je? Nisa. Kámo, ten počítač nevypadl, no. Prepačte. No a jak mi nešlo natáčať, tak som oficiálne tak ako prestal natáčať na tú moju pauzu, ako keby. A potom som to teda dneska skúsim niečo natočiť. Natičníky nejaké. Vyšlo mi to. Tak sa rozhodol, že natočím aj druhý diel. Ako oslavu, že mi už ide natáčať. Mate, konečne som tady. No, konečne som tady, Pate. Du. To je sumeček psovitý. Moje nová ryba. Kde mám tu pánvi? Tady je. Zapínám, kde je ten sumeček? Ale. Tohle. Jako akvarium. Fuj, tam jsou prošlý keksy. Ej vole, rybička, sumeček psovitý. Kde mám to akvárium? Tady je maximálně tak jeden. Vždy ho tady dával před 10 lety. Dobře, jdu to upíct. Jdu tam. Jedu. Hej, seš normální? Daj tam. Seš normální? Že to je ryba. Takže měl říct kůr. Pojď tam ukážu ti cígy. Tyhle jsem kouřil v roce 1995. Takže byli, jo. Mate, mě preplo, já ti jdu rozbít na nábytek. Ticho, já zabujem. Tady to. A víš, co je ještě super? Že to akvárium bude z tvého nábytku. Potom pustím to na to. Stavím to. Zalep mi ruce, já to chci. Zalep mi ruce, já to chci. Zalep mi ruce. To bylo popražené hned. No a máme zalepaný. Mate, zase mi přeplo, je to jdu rozbít. Znal prášky. Ticho, fuj pryč. Tady jsem se jenom jsem se tak dělat akvárko. Učil dělat akvárko. Tak a jak to bude zrazu pěkný. Vidíš? No jo, máš to krásně. Mám. Čo byly ty cigy? Jo, zblek! Dobré bylinky. Dobrý má to. Dobře jí má tu ber. Líně jsou žížaly, ty si tam budou hodit. Dám tam ty rastliny. Máte zem přeplo, jdu ti všechno rozmlatit s tím akvárkem. Ne, tam jsem žížaly. Oni se utopí. Mate, ty seš blbej. Ta pěska má zvuk, ale ne. To nedopadne moc dobré. Ale ne. Čo by to cíti?
Co by tam bylo? Jo, takhle jsem kdysi jednou cígou vykouřil les. No, prostě, že zhorel. To zhorel. Máte, zase mi přepad, jdu ti vypačit vanu. Je, kačenka. Mami, už ji nesu. Jak se mi to podarilo, už ji nesu. Neboj se. Zase mi přeplo, jdu ti vykopat. A už se zase pohodím. Zase mi přeplo, jdu ti vykopat díru do země. Do stropu. Ne. Kdo se mi tady kope? Ty vole, tam byla sousedka. Ty vole. Jo, je to tam. Ne, mě tady spal krumpáč. Kdo mi tady hodil krumpáč? Puštím. Jde to. Ty vole, tohle je moje krabice. Venec. Jo, venec, to čítadle, tak jde roztrhám. Když to potom mám. Nějaký ony. Čím já to tam hlavu? Strč tam hlavu. Ne, ta vymlátá. Strčím prst. Jo, je to. Ne, já jsem mrtvej. Ne, ty jsi zomřel. To jsem se učil na delfinním výcviku. Bang. Jsi živej? Jsme živí, přežili jsme. Jo, kámo, štupok. Teďkom budeme mít pořádný ony. No, konečně přestala překvapit. Dobře, už jsme to dodělali. Ty vole, to je sumaček psovitý. A proč mi to neřekl skůr? Já jsem to chtěl vzít, když víš, že já jsem vegán. Ne, to padlo. Kdo mi tady hodil vanu? Ty vole. Máte jsi v pohodě, ty jsi nevzal prášky. Neskáč tam. Ale já už mám na sobě tenhle oblek pod mnou. Čum na to, kámo. Ty vole, jak si tam krásně plave. A je tam i sousedka. A jsme v ryti. No, čau, doufám, že se vám toto video páčilo. Já to vydám a to bude legendárne podľa mňa. Takže... Dobre, no. Čaute.